Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Nezvládáte své emoce? Jak ovládat své emoce a mít je pod kontrolou? Často se stává, že nás emoce ovládnou a reagujeme jinak, než bychom chtěli. Někdy dokonce nedokážeme jasně myslet nebo najít řešení situace, protože jsme absolutně ovládáni svými emocemi. Takové chování může poškodit naše vztahy, práci nebo klidně i zdraví a podobně. Emoce jsou nám přirozené. Emoce je něco, co je absolutně přirozené. Máme je všichni a je potřeba se je naučit zvládat. Pokud neovládneme své emoce, tak budou ovládat oni nás. Většina lidí se je přirozeně naučila potlačovat, jelikož byli vychováni stylem, který potlačování pocitu přímo směřoval. Například silný muž, tak si možná v dětství nebo v raném věku slyšel často už nebreč, protože pláč je pro holky. Už si velký, aby si brečel a podobně. Naučili jsme se své emoce skrývat a potlačovat. Někdy naopak reagujeme agresivně a hned bouchneme a vychrlíme ten vnitřní oheň na druhé, což může ublížit jak jim, tak i nám. Jak zvládat své emoce? Existuje mnoho různých způsobů, jak ovládat své emoce. Záleží na každém, kterou metodu nebo způsob si vybere. V tomto článku najdete 3 způsoby, jak své emoce zvládat. Jestliže vás toto téma zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den.